Hlásím se po menší odmlce. Proč jsem se odmlčila? No, musím říct, že jsem vlastně dlouho přemýšlela, jak vás mám informovat o tom, co se děje v Británii, když nejsem v Británii. Sice proti své vůli, ale nejsem tam teďko. A vlastně můj blog nebo můj vlog je v podstatě založený hlavně na tom, že vám říkám unikátní věci, které zažívám, protože v podstatě takové ty obecné informace o Británii si můžete najít v tisku. To, co se stalo, že Boris Johnson nakonec dostal covid, že ležel 2 dny na jednotce intenzivní péče a že se z toho dostal, nebo jaký projekt měla královna, že princ William se přihlásil dobrovolně zase zpátky k letecké záchranné, vrtulníkové záchranné službě a pomáhá převážet například lidi právě vlastně postižené covidem a tedy bojuje v první linii takřka. A další věci, tak to všechno samozřejmě máte jako obvykle, ty základní věci, o tom vás informuje tisk samozřejmě i o tom, všem dramatickém, o tom, kolik lidí umírá, kolik ne a podobně. Moje základní idea je o tom, že vám chci říkat, co se děje, vlastně co jakoby uniká médiím mezi řádky. Ne tedy jako schválně, že by nevěděli, ale prostě nechtěně. Takový ten život, ten skutečný život, co se doopravdy děje. No a já prostě nechci být jako takový ty český novináři, který všechno přebírají z agentur, dokonce z agentur to přebírají i zpravodajové nebo zpravodaj, kteří žijou prostě, žijou v Británii, takže z velké části, takže já se prostě nechci tvářit, jakože mám unikátní zprávy, až jsem chytrá jako královna ze Sáby a snědla jsem šalamounovo exkrement, tak to se mi nelíbí, to mě právě na tom vždycky zaráží. Nicméně i přesto jsem samozřejmě ve spojení se svými milými přáteli. Myslím si, že mám přátelé v Británii na různých úrovních. Já samozřejmě vidím, co se děje na sociálních sítích právě u nich. Oni samozřejmě s nima jsem v kontaktu, píšeme si, voláme si a tak dál. Takže mám pro vás pár takových drobností. A protože vlastně ta situace v Británii je relativně neveselá, ale na druhou stranu neúplně neveselá, tak jsem si řekla, že to vezmu trošku z odlehčeného hlediska. Co je například podle mě takového, co zapadlo, tak teďko se v podstatě nemluví o Brexitu. Mělo to být nějakým způsobem vyřešeno nebo začít se řešit prostě v červnu, ale dost těžko můžeme ohledně něčeho takového počítat. Teď je prostě otázka, co se vlastně bude dít. Kolem Evropské unie a toho, co si myslím o tom, nebo co tak pozoruju, že se děje, to bych udělala asi video zvlášť raději a nějaké z dalších videích, protože Evropská unie zvláštním způsobem zaspala a já mám takové dvě teorie, jakým způsobem si myslím, že bude následovat, co si z toho odnese. Ale to vám řeknu zvlášť ve videu, protože tady bych spíš chtěla říct zhruba ještě to Británii. Takže Británie, já musím říct, že je to šílený. Já vlastně i teď, jak jsem neinformovala, jak jsem vlastně nedělala videa asi 2, možná 3 týdny, nevím, tak já jsem si trošičku relativně odpočinula, protože já jsem vlastně, to bylo neustále nějaké vlastně něco o Brexitu, pak byla zase ta vichřice, když konečně byl Brexit, tak byla prostě jeden víkend vichřice, pak když během týdne byl celá vítr a tak věci s tím spojený, pak zase další víkend a tak, když to všechno skončilo, konečně to vypadalo, že normální, že bude život normální, skoro až nudný, tak samozřejmě začal jakoby extrémně projevovat koronavirus a covid. A já musím říct, že jsem vlastně jela pořád v nějakým tahu, zápřahu a napůl jsem si odpočinula. Částečně jsem taky pozorovala, co se děje i v Čechách. Docela zajímavý, opravdu vylejzají v téhle době na povrch různé charaktery lidí kolem mě, ale co si všímám, tak i kolem politiků a tak. A velmi zajímavé věci se dějí a je to, jo, je to definitivně je to hodně zajímavý.
pro mě pozorovat to. A teďko vlastně delší dobu z Čech, což jsem předtím neměla už dlouho možnost. A i Británie, i Česko, ale teď zase vidím to Česko. No, beru to teď jako takovou dobu zajímavého přemítání a pozorování. A zároveň se mi podařilo, i přesto teda, že mám samozřejmě, naštěstí mám část mý práce je v rámci home officeu, takže můžu pracovat na dálku. Ale i tak se mi podařilo částečně si odpočinout, což už se mi dlouho nepodařilo. Nicméně, ať se teda vrátím k Británii, tak třeba taková smutná věc, když jsem trošku se začala teda pozorovat, když už by se měly uvolnit české hranice, tak jak bych se mi třeba podařilo případně dostat, já nevím, až se to ještě malinko víc uvolnit, jak se mi podaří dostat do Británie. A zjistila jsem, že i když vlastně tak jako tím, že vlastně jsem rezident Británie, tak by se na mě stahovalo to, že už můžu odjet a pak se bych přijala, tak musela být 14 dní karanténě. Já jsem zjistila, že nemám jak odjet. Letadlem nepřipadá v úvahu. Dokonce i můj známý, tak ne, nemám specifikovat, prostě kdo konkrétně, řeknu jenom známý, velmi neutrálně, se snažil dostat před asi třema před týdnem a něco, asi před dvěma týdny, se snažil dostat z Ameriky do Čech a dostal se teda už to měl další dobu naplánovanou. Dokonce jsme měli naplánováno, že se setkáme, až přiletí do Londýna, bude čekat na letadlo, tak se mezi tím jako naspojí do Čech, tak se dokonce setkáme, všechno bylo jinak. Chudák přiletěl do Británie, do Londýna a vůbec mu neletělo žádný letadlo do Čech. To už. No, takže fakt jako, že nakonec velmi složitě letěl. Využili jednoho z repatriačních busů a takhle z ambasády, ale tohle je, je to vlastně šílený, jak se vám najednou zastaví ty linky. Já vlastně většinou lítám pracovně, nejsem většinou moc turista. Já jsem takový turista, pro kterýho je za trest jet třeba představa, že jedu a budu někde na pláži, třeba týden, jo, já. Jako už po dvou dnech na pláži začínám mít jako třesavku, že už se nudím, takže já jako opravdu, já většinou si to pojím, že třeba jedu nějak pracovně, když už cestuju a pak se třeba, já nevím, dám den, dva, jakoby voraz v té lokaci, ale což jako neznamená, že bych byla nějaký velký cestovatel. Ale takže pro mě osobně to cestování je jako i pracovní, takže mě by teoreticky nemělo omezovat, já jako spadám do těch pracovních těch který budou teď jako omezení restrikcí, ale tady je vlastně problém, že čím budu cestovat, jo. Takže další jediná varianta, která tady je, je nejbližší letiště, který by mě dostalo do Británie taky ve Frankfurtu, protože zítřou třeba London City Airport je úplně zavřený, z toho nic nelítá. A třeba zítřou lítá jenom asi do třech míst, myslím, že do Švýcarska, mám pocit, že do Švédska, nebo do Kodaně, do Dánska. A paradoxně mám pocit, že ještě do Itálie, a to nevím, jestli se nepletu s Amsterdam, a do Německa, do Frankfurtu. Takže musela bych se dostat do Frankfurtu, jinak vlastně do dalších destinací to nelítá. Takže musela bych se dostat do Frankfurtu a z Frankfurtu by mi to letělo. A dostat se do Frankfurtu je super, tak jako musel by mi tam někdo dovíz autem. No, nebo bych tam musela jet, to mě nenechat, nebo musela bych se dostat aspoň do Schittingu, tady nejbližšího toho, a pak jako odjet. Třeba, že kdybych se dostala do Norimberka, tak mám tak jako z místa, kde teď jsem, tak jezdí pravidelný spoj třeba do Norimberka, odkud mi lítala krásně linka. Taky do Londýna, bez problému, a teď ten nelítá, ani ten vlak prostě nefunguje, protože jsou zavřený hranice, takže to jede jenom jako prostě fakt k hraničnímu přechodu, takže bych se musela vzat přes hranice, tam zase prostě se dostat na vlak a jde třeba. Takže takhle složitá cesta do Frankfurtu, to bych musela jít. A pak ještě další dvě možnosti, pokud byste chtěli do Británie, tak do Paříže se dostat nebo do Bruselu. To zajímají, že ani vlastně zase to je zase jenom vlakem, protože jiný malinka má jako nevítá. Takže dostat se pravděpodobně vlakem, případně dálkovým autobusem, pokud někde jedou, tak se dostat do Bruselu, do Paříže a odtamtud už jezdí Eurostar, ale všechny ty opravdu několik denně spojů, který vždycky měl Eurostar, jaký ten vlak, co jezdí tím tunelem, tak
tak ten vlastně jede jenom jednou denně. To je jako to tak strašně divný, jak člověk si neuvědomuje, jak strašně moc spojů bylo, jak to bylo tak strašně pohodlný to cestování. A teďko vlastně je to složitý, no. Ale tak to jedno, tak já už jsem jako rezignovala, tak ještě měsíc vyčkám a uvidím, co se bude dít. A zatím ještě relativně jako můžu dělat z domova, tak uvidíme, jak to vydrží. A taky, co se bude dít i v Británii a tak. Takže, jak vidíte, taky mě to vlastně zasáhlo a nejsou to jako úplně pohodlné věci, taky musím řešit na dálku nějaké záležitosti osobního charakteru a tak, ale prostě zase beru to jako výzvu. Krize je výzva a no, je to teda jako hodně velká výzva chvílema. Takže, no, nebude to pro nás vůbec lehký pro nikoho. Ale já myslím, že pro vás taky ne, že jo? A ještě hlavně nejhorší je ta nejistota, kdy vlastně nikdo neví, co se bude dít, jo? Protože ve Británii se říká, taky se vlastně jako posouvají termíny, protože se neví, co se bude dít. Navíc jako v Česku je, když porovnám Británii a Česko, tak já se v Česku je prostě, Česku je pár nemocných, dokonce mám někdy pocit, že ty novináři se skoro, a seznam, mám pocit, že se stojí u ministerstva zdravotnictví a teď ždím a říká, dejte nám nějaké čísla, na ty stránky můžeme dát ten počet mrtvých a uzdravených. A všimněte si, že kolik už jich bylo jako nakažených a teď vlastně se ani nejsou mrtví, ani nejsou vylečení a nějak se ty čísla tak nějak jako podivně, prostě ho asi se už promořujeme, ať chceme nebo ne, proti vůli některým. Takže prostě evidentně to nevím, nevím, já nechci, já jsem se řekla, že nebudu zaobírat se, že nebudu zabíhat do téhleté diskuze, jestli nosit roušky nebo ne, jestli se promořovat nebo ne. Řekla jsem se, nebudu se do toho vůbec cpát do téhle diskuze, protože jsem si všimla, že jsou všichni velmi citliví, ať ta či ta strana, jaksi, která obhajuje to či ono, tak jsem si řekla, radši nic, protože mi přijde, že všichni jsou hrozně jako citliví, až přecitlivělí na to a navíc jako já nemám patent na rozum, takže se toho nechci nějak jako řešit, jenom doufám, že jednoho dne se vrátíme k normálnímu životu, protože jestli už teď to nevypadá dobře s tou krizí, která se na nás hrne a myslím finančního charakteru a hospodářská krize teď už bude evidentní, předpovídá se dokonce, že bude možná minimálně, možná i horší než ve 20. letech, koncem 20. let minulého století, což by bylo teda opravdu celá blbý. To říkám velmi jemně. Velmi jemně po anglicku. A no, nevím. No. Je to velký dilema, no. Prostě jestli to rozseknout teď a jakoby, je to vlastně o tom nechat umřít víc lidí na koronavirus nebo nějaký jiný onemocnění takovýhle infekční v tuhle chvíli, anebo prostě se zvědavá, jestli třeba, což je jako prostě vlastně hrozný, ale v Česku bych řekla, že to, já se prostě myslím, že v Česku opravdu tím, že jsme ta germánská rasa, jako velký části, což je teda strašně, musím říct, tak máme jaksi štěstí, protože bych řekla, že my to jako dáváme líp, jo? Což si myslím, že je i důvod, proč se nakonec Boudžou z toho dostal. Boudžou měl smůlu, že byla vysoký koncentraci toho, jak se pořád stýkal s lidma a víceméně nepřerušil svůj program nějak výrazně. A už ne, už Timesy si všimli toho, začali počítat, že většinou mají větší tendenci podléhat jaksi třeba etničtí Britové. Ono je to podobné jako v New Yorku, že v New Yorku taky vlastně je hodně obětí z řad Afroameričanů například, jenomže tam je to proto, že tam umírají v těch chudinských čtvrtích, že jo, kde jsou špatné podmínky ve velké části, aspoň teda takhle se to vysvětluje. Ale třeba tyhle hodně těch obětí, které jsou v Británii, tak jsou to třeba indičtí doktoři. Jo, třeba vlastně jeden z prvních obětí třeba lékařů, jak jsem vám říkala minule, že se povolali do té první linie zpátky, že se zeptali ministerstvo, mám pocit, že vyzvalo, jestli by mohli vlastně lékaři, kteří už jsou v důchodu, jestli by se mohli vrátit a pomoci, protože vlastně jim docházejí síly pracovní
ve zdravotnictví. A bylo to dobrovolné a mnozí řekli ano. A pak vlastně první ta oběť byla, a byl to vlastně indický doktor, který byl odborník na transplantaci orgánů a nebyl jediný. A vlastně si začali všimla si, že je to takové evidentní. Já se přiznám, že jsem taky jako zpočátku, když jsem viděla, většinou, když viděli třeba jste ty překrytý pacienty a teď čouhala jenom ruka, většinou byla tmavá, jo. Jasně, třeba umřela ta 29-letá sestřička, která byla jako rozhodně spíš, řekněme, evropského toho, ale tak to je přesně případ toho, že ona byla evidentně prostě, to oni říkali, že ona byla hrozně obětavá, že byla přepracovaná a vysílená, ono to na ní prostě ty breberky ještě v té velké koncentraci tak jí chudinku zabily. Takže ono se to nedá říct jako úplně stoprocentně, ale je pravda, že si toho jako hodně všímají, což myslím si, že si toho všimli i ti čeští Romové, kteří teďko, čeští a slovenští Romové, kteří teď houfně odjíždějí jako zpátky do Čech a Slovenska, protože si toho podobně asi všimli, že vlastně etničtí Britové nebo prostě tmavší rasa je méně odolná. A což prostě je pravda, že na některé nemoci je nějaká rasa víc odolná, nějaká zase méně a tak, že jo. Dokonce i HIV virus mám pocit, že se říká, že v Africe je ještě úplně jiný, třeba je úplně ještě jiný nějaký zmutovaný vir, než třeba napadá jakoby nás bílý, teda to nemám, jako jo, ale vím, že jsem to někde četla. Takže já to jenom říkám, protože to jsou takové ty věci ala Darwin, Dawkins a tak a lidi dneska není úplně zrovna doba, kdy je dobré říkat tyhle ty věci. Už tehdy je za to, pohladkovala církev za tyhle ty věci, evoluční biologie a tyhle věci. A dneska je to krajní levice, tak musíme dávat pozor na to, říct věci, jak to jsou, ono to tak je. No. Takže chci tím jenom říct, že zatímco v tom New Yorku, to jsou sice Afroameričani, ale jakoby chudí, z těch chudinských čtvrtí, tak tady jsou to třeba hodně často lékaři, velmi často jsou to opravdu lékaři, a nebo prostě oni doslova ty New York Times, co si toho všimli v Británii, tak říkají, že to New York Times, no prostě ty noviny, tak říkají, že je to hodně teď se nemůžu vzpomenout. Jo, refugees, jako že to jsou vlastně migranti. V podstatě, že to jsou, to má, tím, že jsou to většinou, že oběti často bývají, jakože s nás podléhají koronaviru Británii migranti. Ale nejsou to většinou takový ty nejchudší, nebo jaký, co žijou na podpoře, nebo ty taky asi. Ale vlastně právě ty doktoři a takhle jsou to většinou právě jakoby třeba ty Indové a tak, což ale ty bývají právě dobře placeni a to většinou nejsou lidi, kteří žijou v nějakých špatných podmínkách. Takže si myslím, že tam to může mít ta etnicko, nebo vychází to z toho právě, takže tak. No, takže takovéhle věci se tam třeba řeší. Pak jsou hrozně pozitivní, že se třeba hodně malují děti, ale i dospělí malují duhu. Druhá je znak podpory NHS, což je britský zdravotnictví a všichni zdravotníci, všech zdravotníků, píše se toho NHS a dává se to na okno a vlastně se tím vyjadřuje, že něco jako takový to, že se a pokračuje se v tom, že se vlastně vyjde, vždycky určitý dny se domluví někteří lidi, ne všichni, tak jako jdou a tleskají. Boris Johnson taky jste možná ho mohli vidět, že taky tleskal, než chudák potřeboval zdravotnictví sám. No, a jinak je Boris Johnson, když byl v nemocnici, tak někteří lidé začali na jeho podporu. Taky třeba tady někdo, paní Uháčková, takového Borise Johnsona, jakože na podporu Borise Johnsona, aby se vyléčil. Takže asi tak. Zatím nemám žádný extra zprávy o tom, jak to zvládá a Kerry, což je snoubenka Borise Johnsona, která by teď v červnu měla už za 2 měsíce porodit jejich prvního potomka. A tak ona je izolovaná, oni vlastně hned okamžitě separovali, jak to u nich zjistili. Takže zatím to snad není tak zlý s ní, tak a s dítětem tak uvidíme. Jinak taková důležitá věc, která
vlastně jakoby zůstala zapomenutá, nebo no, no, nezapomenutelná, ale v tom koronaviru nebylo to hlavní téma, i když podle mě velmi důležitý téma. A bylo to zrovna kolem toho, kdy Woodrowa odvezli do nemocnice, Borise Johnsona, tím myslím, tak vlastně Labour Party konečně má nového lídra. Už ním není Jeremy Corbyn, který se rozloučil ve velmi srdceryvném dopise, ale má Keir Starmer a ten od toho se vlastně očekává, od toho se očekává, že sjednotí lejbristy. Někteří Corbynovci, co toto se měla možnost jakoby zpětní vazby od nich, tak většinou nejsou úplně nadšený a pro ně je špatný ukazatel, že ho dobře berou mainstreamový média. Protože to říkají, tak to on je. Je to pro ně znak, že nebudou pokračovat v tom extrémním levicovým proudu a la pomalu Lenin a Marx, jak opravdu byli Corbynovci zvyklí s Corbynem, Jezou Corbynem. A je to pro ně vlastně velmi složitý čas teďko, protože tenhle ten Keir vypadá, že opravdu by mohl klidně být jednoho dne i prime minister, kdyby bohužel opravdu tentokrát udělal hodně chyb. K tomu asi víc teď v tuhle chvíli říkat nebudu, protože vlastně tím, že se řeší daleko závažnější problém s pandemií, tak vlastně v podstatě kromě toho, že ho slavnostně zvolili, tak to je vlastně asi všechno. Vlastně jakoby nic neřeší. V tuhle chvíli nic dramatického se nedělá. Spíš je opravdu o tom uzdravit většinu národa nebo kdo půjde odvrátit to nejhorší a dostat vlastně Británii zase zpátky a potom i ekonomicky, protože tady jako v Británii se zastavila jako ekonomika, samozřejmě podobně jako v České republice. Takže asi tak. No ale já si teď uvědomuji, že ono je tam panenko skákal už jenom se 24 minut a vlastně já jsem vůbec neřekla, co chtěla říct nějaký shrnutí. No, já jsem si říkala, tak to bude stačit, že vždycky něco řeknu takhle krátce, ale ono se toho nazbíralo nakonec docela dost za tu dobu. Tak přemýšlím teď, co ještě říct, s čím to zakončit. Je zajímavá věc, teď ještě k Velikonocům se vrátím. Jestli se podíváte na jedno, na přesně před rokem jsem dávala jedno takové video s Poujoem a to byla ještě vlastně Theresa May, touhle dobou byla ještě Theresa May. No, byla prime minister. A tenkrát na ní Bojo vytáhl právě kolem Velikonoc, jí doslova řekla, no byly to tehdy otiska, všichni to milovali a řekli jí doslova, a Židi to zbožňovali teda místně, protože on jí doslova řekl, jděte za faraonem, ať nás pustí z Egypta. Faraonem samozřejmě myslel Evropskou unii a to bylo to prostě, kdy ona jako nechtěla vlastně odejít, že jo. Takže on použil tenhle příměr, který se vypráví vlastně každý rok, si Židé vypráví v Hagadě. Prostě chtěli odejít, že jo. A ten faraon je nepustil a pak je vlastně museli tajně v podstatě jakoby utéct a kvůli tomu byly všechny ty morové rány na Egypt, aby jim to vlastně pomohlo v tom a tak dále. A pomohlo jim to vysvobodit. A vlastně i za to mají Židi rádi Boudžou. A je zajímavé, že vlastně onemocněla teď na ty Velikonoce. A když vlastně ještě, a myslím si, že jak jsem vás žádala, děkuju vám za to, že když jsem vám psala, jestli byste mohli držet Boudžovi palce, aby se uzdravil, ať už ho máte rádi či ne, tak jsem ráda, děkuju, že jste to udělali. Hodně lidí mi to lajkovalo, třeba na Twitteru a podobně, takže jsem ráda, že se zadařilo a že to zvládl, no, vidíme. A co bude dál. Zajímavé vlastně, že když jsem mluvila o tom etniku, tak asi víte, že Boris Johnson má vlastně částečně turecké kořeny, takže možná i proto na něj ten virus lehce vykl. Ale o tom se když tak popovídáme jindy, jestli to nevíte, protože Boudžova babička Boris Johnson, matka jeho otce, takže babička byla vlastně, si vzala Turka, bydleli spolu v Turecku. Jmenovala se Kamalovi, Kamal. A babička jeho se rozhodla pak vrátit se i s, jako, s tatínkem Borisem Johnsonem, se svým synem do Anglie zpátky z Turecka. A protože vlastně se nechtěla jmenovat Kamal, tak si vzala jméno Johnson, že to bylo jako velmi
něco jako, nevím, přímo jako Novákovi, nebo třeba Kučerovi, nebo taky jako jedno z těch běžných jmen. Takže se přejmenovala na Johnson a on se potom za ním, ten jí manžel, pak taky odstěhovala, tak se celý všichni přejmenovali. Takže to je story, kterou ale jako Britové znají, protože se vlastně vykládalo se to vlastně v pořadu, že jo, objevila své kořeny v pořadu BBC, v pořadu Dosté vlastně, takže tak to už je delší doba, tak to všichni ví. Takže ono vlastně, on je to jako u něj vtipný, protože on třeba i jeho otec jsou fakt takový, jako, že by člověk řekl, že to jsou jako praví Angličani či Germáni a tak, ale paradoxně nedá se to tak úplně říct tedy. Boris Johnson má velmi zajímavý kořeny, takže možná i proto ten virus, já nevím. Ne, boj, to už je hnusný, takhle to nechci jako, ale pravdou to je, je to tak, že Boris Johnson má turecký kořeny. Ale to jedno, tak teď jsem se už úplně jakoby, no to je hrozný, to je totiž tím, že já jsem se úplně zatoulala, to je tím, že jsem dlouho nenahrávala, teď nevím, co mám říct, takže víte, co já udělám, já to video skončím. Taky si vlastně pořád uvědomuju tady v tom pohraničí, že já si vzpomínám, že v roce 2001, že byl slak, slintavka, kulhavka, taky dost hnusná nemoc, mimochodem přenosná na člověka. Tak vlastně byly otevřené hranice a tím, že vlastně normálně fungovala celá ta síť pohraniční policie, ty cizinecký, a byly zvyklí fungovat na směny, tak vlastně normálně ty hranice mohly být otevřený, že jo.